Modrino, plnej posku bojovníka Minotaurus Jim Žilina a tím je Tomáš Polo. Dominik hraje, ale já si nevím, co Ale říkám, na to musíme pomáhat, kurva, to nemůže být, to nemůže být.
jako takový aumenní hluze, jako to není hluze. No, jako tak to bude. Ale on, no řekl, ta natura. Hodin, ale vy můžete jít dělat do té technické místnosti. No, ten ostojkujete, jak přijedete. To máme povolené. To je hned ostojkované. Jo, v pořádku? Jo, jako můžete jít dřív, jako, protože vy můžete jít dělat do té technické místnosti a jakmile tam skončíte, tak můžete jít dělat vlastně tam, kde jsou ty koberce. Nebudu pokladat. Jo? Tak kolik hodin tam budete? Jasně, tak kolik hodin teda mám počítat, že tam bude? Tak do 12 hodin vás tam čekám, jo? A přesně to tady nevíme, děkuji pana Matýnovi a pokud stačí pozornosti a je po zápase. Řekli, že si kurva jeho tý svědětě prohráli.
tak není o tom, ale tak... A já vím. Hoď si na střed. Já bych začínat s Marimánou, tak to bude líbě. A z vítězství v tomto zápase se raduje Tomáš Polo, Minotauru Jim Žilina. Ale to není o tom. Nepotřebuji ani 30 sekund.